U našeho videa. Je to třetí část stavení baráků. Jo, ano. Vítám vás tu Ryan a Adirek, zdar lidi. Jak vidíte, už si tady děláme okna, máme tu dveře. Hráli jsme trochu teď Máme- v offstreamu. Ano, máme tu i druhé patro, které ještě není dodělané. A půjdete Adirekem. Jsem ve druhém patře. Mhm. Tady dávám sklo všude. Bude všude sklo. Je to po 3 nebo po 4 kostkách. Ano, tady jim dáme ještě truhly. Ano, truhly do toho baráku nesmí bude mít přístup i my 2. No, ne 2, jenom já to udělám asi já sem stejně nebudu chodit, takže no, nevíme. Jo, no, Ryan, ty se koukni, jestli natáčíš. Ano, natáčím. Co? Ano, natáčím. Ne, Mhm. jako ne, jako nebo Mhm. jakože jo. Mhm. Aha, to jo. Tak to se stalo asi zázrak, Ryan natáčí, poprvé se mu to povedlo. Co sakra. Pro koho děláme ten barák? Mhm. Ady A1 a 1. Jo, Ada, 1, Jirenka. Zkus otevřít tu truhlu. Mhm. Mhm. Jo, Ada, 1, Jirenka a já ji můžeme otevřít, ale Ryan. Ale No, samozřejmě. napřád. Ale Ryan, nevstakej se furt. Jo, no Ryan, ty... Nebo počkat. Co tady ještě je potřeba dodělat? No jasně, že komín. Ne, komín ne. Jasně, že zahradka. A bych řekl, že jim ty jenom truhly doplním a že bychom to mohli ukončit, viď? Ano. S tím domem jako video ještě budeme natáčet chvíli. A Samozřejmě. horší je, že oni to nejsou. No, takže... To je ten jediný problém. Tady jako docela trochu vadí. Já mám takový menší desert po jídle. A to bylo dobré. Desert. Hm. Jo, pište nám prosím vás do komentářů, na co je ta truhla Trapet Chest. Já nemůžu pochopit, na co je. Mhm. Mám tu kolem nás někdo je? Takhle by to mohlo vypadat, ty truhly. Ano. Tak jo, já na ně dám. A já si myslím, že už můžeme jít domů. No ještě na to musím dát co modify. A co když? Ale já se na něco podívám. No, jak vidíte, bohužel to nejsou. Jo, no je to nějaký jenom Marťas. A jsem jsou u mě na Skypeu. Na Skypeu taky nejsou. Jo a chceme si stáhnout nějaký texture pack, že bychom hráli. Je v ničem Tak. jiném. Jo no, jenom to bude jako trochu jinak vypadat, jinak všechno bude stejně, jakož je to multiplayer, že jo? Mhm.
Dávejte nám prosím lajky, jakož tady ten dům jsme jako spíš dělali i spolky pro vás. Že jo, Riana? Mhm. A hoči, že nevidím náš barák. No, chtěl by to, aby jsme se mohli po každý trefit. A zase jsme to chtěli daleko od nás, aby nás tam pořád neotravovali, aby jsme je nemuseli zabíjet. A já jdu téhomen a Adirek se na mě již portne. No, já se taky portnu domů. Ne. Co se stalo? Jak ten barák najdeme? A jo, Ty si tady nastav se doma. zase já No, jo. protože já už jsem doma. Jo, no, všechny truhly máš zamknutý. No, tak to by asi mohl být vše. No, že bychom něco mohli udělat, ne, Riana? Je to na 3 díly. Tak asi ne. Uvidíme v dalším videu. To by byl 8. díl. Ano, 8. díl. Jo. A to uvidíme, co budeme dělat. Přemýšlím, co bychom mohli dělat. Tak děkuji za podívanou. Že A zdraví vás tu Rien a Adirek. zdár se lidi. Ahoj. Ahoj.